Tak teď jsem svědkem neuvěřitelné události, jako jsem tady v Klučnej, něco tady řeším, a tady tu ta mrtka, tady teďka dal facku, tamhle tej starý paní. Ano, počkej ty zmrde, vole, ty policajti sem pojedou, tady je, vole, x svědků, já to mám natočený, a ty si dal tamhle facku starý paní. Počkej, až přijedu policajti. Ne, ty si dal facku paní. A ty buď rád, vole, ty kundo, vole. Ty buď rád, vole. Tady jsou kamery, vole, takže už sem jedou, počkej, vole. Naprosto v pořádku, vole. Počkej, ještě šlápnu do ubytí smrde jeden, vole. Tady budeš fackovat, vole, starou paní, vole. Počkej, vole. Podívejte se, připadá vám to normální? Mlátit, vole, mlátit starou paní, vole. Takovýhle chlap, vole. Utek si kundo jedna skurvená, vole. Počkej, vole. Mrtko chci plát.